Pálení čarodějnic neboli Filipo Jakubská noc či Beltane je lidový jarní svátek, který se tradičně odehrává v noci z 30. dubna na 1. května. Tak jako každý rok i letos bylo pálení čarodějnic v Terezíně organizováno spolkem dobrovolných hasičů, spolkem Steinmetz a městem Terezín. Tak jako každý rok jsme se sešli v 17 hodin na náměstí, odešel průvod sem k nám na cvičiště. Děti vyrobili 5 přítelkyň pro naši velkou čarodějnici, kterou jsme zapálili zhruba v 17:30. No a to bylo vlastně jakýmsi spouštěcím aktem pro soutěže pro děti, pro naše kamarády od koní, kteří je i povozí, a všechno za sladkou odměnu pro děti. Máme tady jenom reprodukovanou hudbu, ale za celá ta léta, co čarodějnice děláme, tak to vždycky stačilo, lidé byli spokojení a nás dneska těší, že vyšlo hlavně počasí. Bývá tady kolem 300 lidí, neřekla bych, že ten počet se mění. Lidé tady ve městě i v blízkém okolí vědí o naší akci, jsou dopředu obeznámeni a víceméně s tím už i počítají. Další velkou akcí, která proběhne za podpory spolku dobrovolných hasičů, bude druhé kolo celostátní soutěže Plamen, která proběhne 19. až 21. května v Polepech a na které můžete při soutěžích podpořit místní dorostence při pokusu o postup do krajského kola.